Zdravím vás, dneska jsme si pro vás připravili nevšední video. A tentokrát je nevšední tím, že je absolutně všední. A řekni nám čím? Rozhodli jsme se jít do lesa klasicky, něco si uvařit a tentokrát vás vezmeme s sebou. A jak můžete vidět, počasí není zrovna ideální, ale my jsme si řekli, proč ne, proč si to neskusit. Budeme pravděpodobně mokrý a už jsme si, minimálně já, se mi podařilo si stoupnout do vody, ale proč ne, bude zábava, uděláme si něco k snědku a překvapení je, jídlo si budeme muset najít, nemáme nic sebou. Jak se na to těšíš? Jedl jsem docela vydatně, takže se toho tak nebojím. Já měl merunkovou buchtu za celý den, takže jako doufám, že něco najdeme. A borůvky to dneska nezachrání. No nic, nebudeme to prodlužovat a jdeme se najíst. Vás bereme sebou. Rozhodně. Tak, kudy to dneska vidíš? Nahoru, dolů? No, vzhledem k tomu, že chčije, tak bych tomu šel naproti nahoru. Může být. No, jak na to koukám, ta tvá intuice není zas tak špatná. Uvidíme, jestli je dobrá, možná se i najíme. Snad tohle nebylo poslední. Nakonec ten déšť není až tak nepříjemný. Myslíš, jo? Tak seš v přírodě. Tak co tohle zákoutí, už se ti líbí? Tady jsme mohli zůstat. Na chvilku. Hele. Hele, tady to by mohlo být pěkné, ne? Chceš na tom sedět? Ne, očistit to. A budeme mít stůl. Posluš si. Díky. Vidíš, je to pod tím mechem suché. Ještě, že tě máme. No, co bys ve země dělal? Tak, a máme stůl. Tak, a máme královský stůl. Doma taky sedíš na stole? Můžeš mi říct, co děláš? Já myslím, že jsme se domluvili, že jamku na vozič vykopeme tady. Jo, to je v pořadí. Teďka si uděláme biojamku na zbytky od krajků. Jo, jen aby. To už bude na tobě to jídlo. Tak. A až skončíme, tak nikdo ani nepozná, že jsme tady byli. Pěkné, ne? Ale docela i jo. Děkuji za uznání, to často nebývá. Ty koko, co my jsme si to vybrali? A lesní požáry nejsou žádná sranda, takže tady máme hasičáky, když chčije. Připadá mně, že pár centimetrů pod povrchem už je to zcela suchý. Právě proto ho máme. Krásně čistý. Co je? Co? Už jsi taky starý? Neskřípil jsem si chlupy.
bude záležet na tom, co najdeme. Jdeme hledat? Let's go. Co myslíš? Bude potřeba nákupní taška? Co myslíš ty? Myslíš, že bude taková úroda tady, že ji budeme potřebovat? Je po dešti, může to růst jak houby po dešti. Jo no, to si vůbec dáme. Viděl bych to na nějakou klasiku, takový guláš, chlebíček. Co ty na to? No, tak to, aby jsme začali hledat. Kaufland si myslím, že už bude mít zavřeno tady v lese. Hledat tak nějaký lesní bar. Hele, Houba? víš, co je tohleto? Houba. No, ale to není jedna. Jedovatá. Ono, když najdeš takhle pařez, který je dokonale kulatý a něco z toho roste, málo lidí to ví, ale uvnitř najdeme fakt dobrotu. Čerovětí jíst fakt nebudu. No, uvidíme. Tak, můžeš, pařezový unboxing. To tu ještě nebylo, taková novinka. Vojte mavlhli. Jo, a jedovatý, ale pěkný. Fuj. Masný. To tu necháme No to zvířátku. si nech na večer. Fuj. Ne. Co tam máme dobrýho? Vypadá to dostatečně zakonzervovale, zachovale. Asi bych to otevřel až v táboře. Asi tak jo? Snad to nebude nic po rusákách. Krásný. A máš ještě nějaký další takový typy? No tak většinou, když tady najdeme něco podobného, tak v okolí toho bude spousta. Abych nestrácel naději, třeba se i najíme. Takže kterým směrem? Už mám docela hlad a chuť. Vítr fouká tamhle. Hele, Co je? to se tady vyskytuje běžně a nám se to bude hodit a stromu aspoň ulevíme od parazita, ne? Jo, to vypadá 100% přírodně. Ne, jako čerstvě. Ne, jako kdyby to tam někdo dal, to vůbec ne. Hele, mají česnek. Berem? Jo, můžeme ho vzít? Neuvěřitelné takové štěstí. Krásně vyzrálý chlebů, ale neuvěřitelně. A tenhle je opravdu tak vyzrálý, že na sobě dokázal vytvořit jemnou pavučinku. Perfektní. A co neuvěřitelný, že to je pavouk. A taky co je neuvěřitelný, tak to prkínko. Těla ten svršek, jak prkínko krásné. A jak ze spodu to krásně prorostlo. Tak je to až neuvěřitelně připravený vlastně na ten chléb. Krásný přirozený chlebu. Bereme to. Takovýhle místo, s takovým nákupem jsme teda nepočítali.
čerstvá cibule. Tak, pěkně jsme si osmažili chleba, na topínky potřeli česnekem, ohřáli náš guláš a budeme moct podávat. Takže voilà. A všechno přírodní z lesa. Tak, je to čistě 100% lesní ingredience, rosty bez zásahu člověka, takže zdravotně nezávadné. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. A doufám, že taky jíte něco dobrého. že ho neděláme moc velké chutě, ale je to opravdu dobré. Ta topinka chutná víc po té cibule a klobáse než po česneku. Zkusím. Máš pravdu, no. Ale nic vůbec koškuje. Samozřejmě chceme připomenout, že bezpečnost nade vše. Proto zde máme hasící přístroj, i když riziko, že podle počasí, že chytne. Meteorologové, jak to bylo, když jsme na to koukali, že to je od ČHMÚ zanedbatelný riziko požáru? Zanedbatelné riziko. Ale riziko to stále je. Protože když jsme tady odkopali jenom trochu povrchu, tak půda pod tím je stále stejně suchá. To je pravda, no, že mokrý to bylo jenom na povrchu, ale dole to furt bylo vyprahlý. Proto jsme použili i dneska vařič, aby prostě nebyly plameny v zemi, ale nějak nad zemí.
Ačkoliv nebyla vydaná žádná výstraha nebo omezení, tak stejně jsme udělali ještě kruček navíc, aby jsme si ten výlet užili v bezpečí. Ale teďka jako všechno hoří, tak jsme si taky mysleli pomalu, že to tady hoří. Jo, Ale, já se jenom vypařovala to. ale to se jenom voda. vypařují tady ty lesy. Ale takovým extrémním způsobem, že to fakt vypadalo, jak když, že fakt jde dým. Když to bylo do tmava, no. Ale tady ta místní krajina je velice pěkná. Stačí vlastně jít To jo, kousek dál a zase když si vezme, že auto máme ani ne 2 kilometry od toho, kde jsme. Člověk to trošičku jde, my jsme sem šli taky na blind. No. Od té doby, co netočíme od Westside, pardon. Co? Tak, já jsem měl pusel že od té doby, co netočíme na Riversideu, tak sem chodíme na blind. Je to, já nevím, jak to velký les, 10x15. Možná míň. A vždycky jsme šli na blind. Prostě tady člověk jde, vezme čáru do lesa a prostě... A je až zajímavý, že třeba dojde kilometr dál a ta příroda je zcela jiná. A je to velice pěkné. Tady máme takový krásný zelený zákoutí a tamhle je prostě černý les. No, už začal být pěkně černý. Za chvilku už nebude sluníčko. Dojíme, končíme. Dojíme, umyjeme a jdeme. Co říci závěrem? Přejeme vám, ať se radujete i ze všedních věcí, nemusí to být vždycky něco extra speciálního, protože i z maličkostí se dá vytěžit velká radost.